vypadá to, že točíme. Zdarec lidi, tady Norman. Dneska bych si rád s vámi promluvil o tom, co to znamená být youtuberem. Často slýchám od ostatních lidí na YouTube, co točí videa, že být youtuberem neznamená jenom točit videa, ale chce to i nějakou popularitu. Proč si myslím, že to je kravina? Vždyť přece každý je youtuber, kdo se zapojuje do tvorby na portále YouTube. Nechápu, proč zrovna někteří youtubeři jsou vysazení zrovna na slovo youtuber. Angličtina umí krásně tvořit slova s koncovkou R. Pokud někdo řídí, drive, je to driver, neboli řidič. Analogicky to lze použít na všechny ostatní slova, včetně YouTube. To znamená YouTube a youtuber, ty slova naprosto k sobě patří. Nechápu, proč někteří lidi na tohle nadávají. Pro lidi, co točí a mají i nějakou popularitu, bych zavedl slovo YouTube hvězda. Proč ty uvozovky, se ptáte? No, každý přece víme, že nic to nebude na pořád. I YouTube jednou skončí. A z těchto rádoby hvězd se stanou opět obyčejní lidé, jako já nebo vy. Takže to by bylo prozatím vše. Dejte mi vědět váš názor na tuto problematiku dole v komentářové sekci. Což je nějaká sexy. Dejte mi vědět váš názor na tuto problematiku dole v komentářích. Děkuji, že jste zkoukli do toho video. Nezapomeňte dát palec nahoru, přihlásit se k odběru tlačítkem odebírat a zatím čau. Angličtina umí krásně tvořit slova s koncovkou R. R vole, jsem nějaký Německu.